Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Dneska se podíváme na stroj, na osmičkový francouzský prémiový těžák, na stroj AMX M449. Je to stroj, který se nachází v nabídkách za cenu 12,5 12 tisíce goldů, což není rozhodně malá částka. No cílem tohoto videa vás bude přesvědčit, zda se ten stroj vyplatí, nebo naopak si říct, a ah, kašlu na něj. Tak, v prvu začneme asi tak nějak podobným strojem v této hře. A to je ve francouzském Tech 3 AMX M445. Tak vidíme, že teďka když vám ukážu tu sedmičku normálně vlně na PDB, a ten premiák, tak vidíte, že je docela podobnej co se týče jeho nějakého fakt přímého konkurenta, tak je to 8kový německý premiák Kléve, což je velmi podobný stroj. Za mě si myslím, že je Leve lepší, což k tomu, že je mnohem levnější, je docela zajímavý, ale tento stroj taky není rozhodně k zahození. Tak, koukneme na jeho dělo. Tento stroj má 100 mm dělo SA47. Je to stejný dělo, jako se nachází na padestovce, devítkovým baťákovi, v podstatě i desítkovým baťákovi. E, prostě taková ta klasická francouzská 100 mm, která má 232 pene na standardních, 263 na kousavých. E, ten stroj má 7,5 rány za minutu, to znamená, pokud jsem byl 83 sekundy reload, 310 alfa na AP, 260 na CRkách, má velmi slabý hečka, sice to s docela pěknou průbojností 50 mm, zatky nějakých strojů s tím probijete, nicméně malou alfou 350, takže ty hečka se, dá se říct, nevyplatí střílet. Přesnost děla 0,335 na m, když zaměříte, dělo docela trefuje, není s tím v podstatě žádný problém, co s tím moc nevychází, jak jsou snapshoty, protože dělo se hodně rozměřuje za, při pohybu pod věží, a potom, když se vám tohle stane, tak 4 sekundy doměřujete. Což není úplně, úplně značka ideál. Stroj displeje je 10 stupní deprese, takže už jenom toto napovídá k jeho playstylu hraní na holdown, což si potom povíme. 15 HP v základu, dá se to pobustit teda vybavením na HP, nicméně já bych to nebustil, protože tady máme asi nejzajímavější hodnotu, nejzajímavější čísla, nejzajímavější vlastnost tohoto stroje a mm, to je pancíř. Na korbě máme 175 ze předu, 55 z boku a 40 zezadu. 100, uh, 175 ze předu je opravdu hodně. Když se ještě podíváme tady na ten úhel, tak efektivní hodnota vrchního plátu je kolem 240 mm. Takže většina osmiček budou mít problém probít tento vrchní plát spotem zapředu na vaně, teda na korbě je samozřejmě vana, no to je bez diskuze, a pak pokud budete trošku natočení, tak pak tadyhle ty, tadyhle ty plošinky na bocích toho stroje. Uh, nicméně pokud tady máte tu kamufláž Liberté, tak ta červená barva někdy trošičku mate, co se týče idzon. takže tady ta kamufláž dokáže trošku pomoct, co se týče pancíře. Protože ta červená barva bude zkreslovat indikátor toho, kam ten stroj jde probít a kam ne. To by byl podvozek, e, boky teda slabý, e, 55mm, jde to probít hodně strojů, to proběhá hečkem na osmičkách, e, na devítkách. O to lépe, to znamená s tímto strojem se vyvarujte jakémukoliv pokusu sidescrapovat. Protože e, sidescrap to, u tohoto stroje prostě nefunguje, jakmile se natočíte a ma, jenom malinko to přeuhlujete, už vás tam perou do toho boku a je to, je to, problém. O zadku se vůbec nebudeme bavit, 40 mm to probije většina osmiček a e, tady vzadu máte v motor, takže tady dozadu ten motor opravdu má tendence e, být poškozován. E, co se týče věže, je to že je mnohem zajímavější, 250 ze předu, 120 z boku a 60 ze zadu, nepletuli se, nepletuli se. Tak, 250 zepředu. Ta věž ze v podstatě sem do těchto míst, do toho mantletu, nejde probít. 250 mm plus vidíte, že ten mantlet je ještě takový různě zaoblený, takže do této části, do této části nemá vůbec cenu střílet. Když už tento stroj potkáte na Halldown, tak kam ho střílet? No, není to zase až tak složitý, vidíte tady velkou kopulku, která jde trefit, proto když s tímto strojem hrajete na Halldown, Zkus se dopředu-dozadu. Ono je docela pak složitější složitější tu kopulku trefit. Nicméně, když stroj využívá 10 stupňů deprese na maximum, tak není úplně jednoduchý tohle tohleto trefit. A proto můžete zkoušet střílet sem. Takhle do toho takzvaného turetringu, vlastně podvěš, ta věž je na takový plošince. To znamená, že sem. Takhle, když si to tak řekneme, do toho bílého pruhu na té francouzské vlajce to jde probít. Potom, když jste trošku nad tím strojem, tak jde probít střecha, opět, když natočíte věž, jdou probít tadyhle ty, ty plošinky, tadyhle ty plošinky a uh, pak to není úplně dobrý. Takže uh, věc, kterou s tímto strojem musíte... Opravdu musíte dbát, na co musíte u tohoto stroje dbát a dávat si pozor, je vždycky stát k nepříteli kolmo. Vždycky k němu stát kolmo, vždycky mu ukazovat předek, nesnažit se nějak úhlovat, většinou to nebude mít smysl, ba naopak vás to potopí. Takže zepředu, zepředu, zepředu. Stroj disponuje 40 km za hodinu maximální rychlostí, což je docela v pořádku máte nějakých 13 koní na tunu, takže rozjezdy toho strany jsou úplně, úplně nejlepší, ale na rovině jste si schopný tu 40 docela dobře udržet. Rychlost otáčení 32 stupně otáčení podvozku, 34 stupně otáčení věže. To znamená, co si z toho vyvodíme, je, že většina lightů a rychlých medek jsou schopní si vás utočit, na druhou stranu, pokud si vás třeba, pokud vám najde na bok třeba nějaká hevina, třeba i strojka, tak nebudete mít problém ho stíhat, což je určitě pozitivum. Tak, uh, stroj má 250 základní dohled, což je docela průměr na osmičkových hevinách. S optikou a s oběma žrádlama se dostáváme na 271 metrů. Přemýšlím, že to nemá na 240 základů. Ten stroj má 240. znamená, že je to podprůměr. Takže 271 vymaxovaný dohled na tomto stroji není vůbec moc a bude vás to dost možná stát uh, nějaký, nějaký ty spotíky třeba v late gameu. Takže jako spotter tento stroj rozhodně ne. Tak to by bylo všechno. Myslím k, k charakteristikám stroje. Kouknem teďka na vybavení, tak co, co, co vozím tady? No, tak nabiják, Bych rychleji nabíjel, že jo? No, půl rány za minutu je poznat. Pak tu mám vylepšený moduly, optiku, abych samozřejmě de, dál viděl. Vylepšený pohon abych rychleji zaměřoval. Posílený pancíř, to je to je takový to mast, co na tento stroj. Když máte takový dobrý pancíř, tak proč si ho ještě nezlepšit? Akcelerátor motoru, abych měl byl pohyblivější, abych se rychleji otáčel, můj motor byl výkonnější. Pak tady mám prvotřídní doplňky, aby mi o 4 sekundy déle vydržel adrenalin a já teda stihl o dvě rány, o, v podstatě o dvě rány víc za ten adrenalin. Nástroje, abych rychle opravoval o třetinku a vertikální stabilizátor, abych, aby moje dělo se opět chovalo kapánek lépe. Zásoby, v oběž rádla, protože chci vybůstit ten čas nabíjení, protože DPM -ko tohoto stroje není vůbec špatný, No a potom e, vylepšené palivo, abych měl 100 koní víc a byl teda ještě pohyblivější. Munice. Stroj se nese 60 kousků munice, což je, myslím, úplně dostačující. E, vozím 40 APček, 15 APCRek, 5 Hček. Když jste proti devítkám, jsou ty goldy někdy docela potřeba. Když potkáte nějaký wafle, ručka nebo špice, tak si ty hečka hodí, ono přece zvýšit si tu alfu o 40 taky není úplně marný, protože vykřičníček vám dá na tom hečku docela dost. Co se týče spotřebáků, tak tady mám samozřejmě sadu nářadí, víceúčelový balíček a adrenalin. Tady bych nic jiného ani nevymýšlel. Uh, tento stroj rovněž disponuje kamufláží uh, speciální, není to teda legendárka, což trošku mi hlava nebere, proč některé stroje mají vlastně Svojí kamufláž, svůj kamufláž se pozná tak, že tady je přímo napsáno válečné barvy pro, v tomto případě AMX M4 model 49. Je víc takových tanků, nevím proč tyhle ty kamufláže, když jsou speciálně pro ten tank, nejsou jako legendární kamufláže. Výhodou je, že jsou levnější, nevýhodou je, že takhle v tom náhledu tady dole není vidět ten naskinovaný tank a v bitvě to nic nemění. Každopádně za myslím, 620 goldů nebo něco takového si můžete koupit Liberté kamufláž, což je samozřejmě apel na francouzskou vlajku, komu to ještě nedošlo, tak no nevím, takhle vypadá ten stroj bez té speciální kamufláže. Za mě si myslím, že ty národnostní kamufláže jsou na tomto stroji hezčí a podle mě jsem na té kamufláži tro malinko wastenul goldy, ale tak když tady ta možnost je, tak proč nevyužít, že ano. Tak, jelikož uh, tu recenzi natáčím přes OBS a nenatáčím to přes grafickou kartu na jednotlivé části, uh, neukážu vám teda žádný replay, který jsem měl v záloze, ale ukážu vám dvě přímo komentované bitvy, jak s tímto strojem hraju. To znamená, že si nahodím boostry, nahodím si booster na frička, protože tu mám násobek, pustíme se ne do bitvy. Uh, s tímto strojem jsem již teda zmiňoval, jak s ním hrát, hrát ho na hull-down, snažit se využívat ten haldown úplně naplno, využívat 10 stupně deprese, mrt, sice, když jste v hull-downu, kvůli kopulce, a takový základy. Tak, snížíme si hlasitost hry na 3%. Tak, na této mapě, na této mapě pojedu. Pojedu doleva, protože na té přístavní zátoce Nejde moc kam nikam jinam jezdit. Dokonce 8 sekund reload, já jsem řekl 8,3. Je to 8 sekund, to znamená, reload je lepší, než má tady levák. Levák má 8,3. Takže DPM je v skutku docela slušný. Je to nějakých 2250 poškození za minutu, což není rozhodně nějak tragický. Ta pohyblivost tady je vidět, že se na tu 40 dostanu, nicméně nejsem žádný úplně. Strašný rychlik. Tak to je úplně ideální pozice pro mě na hold down. Tam tím léva. Bounce jsem, on mě bohužel trefil. nejspíš mi trefil tu kopu, len nemá úplně problém trefovat tyhle ty rány. Tak, Panther je tamhle, takže ten si mě nebude všímat. Tak, 323 23 trojku. Čekaj, já jenom si tady změním tohleto. Tak. No a teďka tady budu hrát na Haldown, nebudu tady vymýšlet nic extra. Uh, Budu třeba radši toho špice, nebudu třídat léva, protože ten léve má velmi dobrou pozici a není úplně 100% šance, že bych ho probil. Můžu teďka zkusit golda takhle vedle toho mantletu. Neprošlo, neprošlo, dobře. Tak léva asi teďka necháme lévem, zkusíme se tady urvat nějaký nemič jinde. Jachpantr, který tady dělá hrozný joulou. Ten strašně prodal ten Jachpantr teďka. No, tak zkusím v, z toho leva vybejtit jednu ránu. Super leve vystřelil. Škoda této rány. Zakrtkoval jsem tu 23 a 3. Ten špic tady o mě nejspíš neví, takže mu zkusím na hečko. 322, To je pěkný roll tím hečkem. To 42 uh, nad průměrem. Tak, ta pestovka tady teďka vůbec netuší, takže mu tam dám ránu. tamhle vidím stoku je strojku, takže se už můžu rozjet, protože ten leva je tam někde schovaný, z a IS-3 mě bude mít velký problémy probít. Uh, za předpokladu teda, že má BL9, protože IS-3 je stroj, kam i bez topový věže jde namontovat nejlepší kanon. Každopádně tady si ukradnu jednu ránu do té stovky. Nebudu zkoušet hečko, normálně normální AP na jistotu. Já už mám necelý 2000 damage, uh, teďka ten léve tady. No. Oh. zatím do mě nestřílí, uh nejspíš si půjdu pro kill do toho jak pantra. Ten levé tady je tady dost nepříjemný. A jo, půjdu si do kill do jachpantra. pantra, tak tohle byl bounce, který vůbec nechápu. Já jsem trefil ten kulomet a očividně to nějakým záhadným způsobem bouncelo. Tak, jak zahořel na AT15. A teďka teda skočím dolů a nejdřív začnu rozebírat léva, protože mám na něj jistě ráno. No, teď už můžu začít. Ještě tam jednu ránu do toho léva. Tak. A léva teďka umře. To já teďka natočím se předem. Pojedu na tu je 3 Za malou chvilinku se mi obnoví adrenalin, právě teď. S tímto strojem, co jsem nezmínil, docela dobře se s ním ramuje. On je těžký, docela pohyblivý, má silný přední pancíř. To znamená, tento stroj není fakt vůbec marný na ramování. Tak 7 -0. Uh, bitva byla úplně jasná. Uh, Nepřátelsky tím jsme přejeli. Uh, 3200 damage High Caliber. Uh, co se týče výdělků, tak jelikož tento stroj nemusíte moc goldit, tak má velmi slušný výdělky. Měl jsem teda zaplý za boostry, ale je to 120 000 uh, hrubého, což není úplně. Teda, uh, 100, 120 000. Jo, sto, 120 tisíc hrubýho, 92 čistýho s boosterem. Tak vypneme free XP booster, protože jsme už vodili násobek. Dáme s tím strojem ještě jednu bitvu. Tady tato bitva byla opravdu ukázková, jak s tím strojem hrát, využívat hull down, hull down, hull down. Nebát se toho. Tohle je velmi druhá velmi dobrá bitva ten, s tímto strojem. Protože taky můžu využít Down. Můžu uh, využívat uh, slušnou depresi, kterou mám. Takže pojedu do na Mid. Škoda, že nemáme druhou stranu. Ta druhá strana je podle mého názoru lepší uh, právě na ten Mid. Každopádně z téhle strany doufám, že budu schopen něco zahrát. Tak, to vidíte tady. Pohyblivost 35-36 je úplně v pohodě. Teďka na rovince trochu zrychlím. Potom do kopce zase zpomalím. Tak máme tady krásný spotery hnedka na začátku nalenili, což je super. Já si tady můžu na na a... Tam to je ráno i zpět se. ráno si nahodím adrenalin. chci si dát pozor tamhle na ty TDčka, abych jim neukázal bok věže. Tomu ráno pošlu jednu ránu, bohužel, bohužel, nedoměřený rány, jak jsem říkal. Tenhle stroj se docela rozměřuje a nedoměřené rány úplně netrefujou. Paní IS-5 je tady v dost svízeln pozice Za chvilku to budu muset otáčet, protože nám pušnou z, z, v podstatě to město, takže na to si budu muset dát pozor. Doklepnu si IS-5. Hezký roll. Uh, 300 roce No a teďka to už teda budu se otočit uh, na tu IS-6. Vidíte, že uplynula minuta a je to 4-1, takže za minutu jsme jim zabili čtyři tanky. Mm, vidím to možná na třetí replay, nebo spíš na třetí bitvu, protože Tahle bitva vám nic moc nedá. E, taky bych vám rád ukázal, jak si ten dostroj vede proti devítkám. Protože v osmičkách si s tankem s dobrým pancířem může unit každý, ovšem v devítkách to už je pak docela problém. Ta JS6 je šestka re, je regulárně AVK. A no, já zabiju tu je šestku. Maxel 3 do toho lupuse, ale ty je šestky jsem to měl jistější. 7-1 bitva trvala ani ne dvě minuty. Takže si dáme, takže si dáme ještě jednu bitvu. Protože... Toto... vidíte jako... Tohle to šlo úplně samo. A Tak tým. Ten lupus jedinej zahrál malinko. Čtyřikrát se vystřelil. A ještě jednu bitvu. To je další mapa, úplně skvělá pro tento stroj, jelikož na midu se tak krásně využít ten turret red armor uh, spolu s uh, tou depresí. Nicméně jsme v devítkách, proti sobě ještě máme docela slušný devítky. Jakože Conqueror, M103, uh, Petn, Alien. Slušný devítky. Takže já pojedu zase na mid, zkusím si dát nějaký nástřel hnedka ze začátku bitvy. No a uvidíme. Uh, jak se bude bitva odvíjet a potom. Tak. Víte, že tento stroj fakt jako není žádný super rychlik, ale není ani nějak brutálně pomalý, že byste se nemohli dostat na pozici. Levé tady do věže odsinkal. A jejich tým to hraje docela typicky. Mám trošku strahu to Borsiga, takže si zajedu semka za ten kámen, aby mě nemohl střílet, abych nebyl v křížové palbě. Konkveru je stokovej, protože má mý HPček a má stokovou věšť, má i stokový dělo. Takže se ho nemusím zdaleka tolik bát. Ten léve mě stále střílí. Budu doufat, že ten konqueror píkne. Jakože asi píkne. A mu další ráno. Byl low roll teda. Tak svítí, musím se dát pozor na toho Borsiga, protože by mě to hodně zabolalo. Ten Leve to na mě furt zkouší. Tak teďka tady M103 ukáže bok. Borsig stojí tam, dobří, do, do, dobrý vědět. Synchromně AP, teďka mě levé probil, protože jsem ukázal bok. Chtělo by to, aby jim někdo spotl ty... Ty kempry. Pershing to tam do mě zkouší. Teďka musím... leve se spotl. Teďka musím pořád ukazovat předek. Musím pořád ukazovat předek, protože jinak mě budou probíjet. Borsek mi plácl hečko. No, ten levé tady má dobrou pozici. Chtělo by to, aby ještě trochu zacouval. Teďka nebudu se nikam zbytečně hnát dopředu, ale asi si najdu lepší pozici, abych měl lepší rány na toho Borsiga, až se spotne. To přímo tady. Hle zde. No, nevypadá to, že by ten jejich tým nějak... E, plánoval se rozjet dopředu, nebo že by náš tým nějak plánoval spotit spotl jsem se, nemůžu tam zůstat, dostal bych od A je to zase 2-0. týmy v této recenzi docela pěkně drží. Tohle to byl trek za nula do toho konquerora dobře. by se adrenalin. Eee, chci damage, takže chci damage do toho konquerora. Conqueror mě odsinkal. Pershinga si teďka zabiju, protože není dostatečně pohyblivý na to, aby mě utočil. No, jsem na ránu takže jsem se dát pozor na to, Conquerora zabiju, druhý kill, 14 damage, je štěstí bitvy, rozhodně chci něco vytřískat. Ale no to zatím není, není ono. Pravděpodobně si ukradnu kill doleva. Yes, tak. Bývá alien a zbývá Borsik, takže si nabiju Hčka. Protože Hčka má do toho Borsiga můžu úplně v podě střílet. 2100 damage, už si asi neukradnu ráno, když možná, ne už ne. 3 killy proti devítkám, ne že bych proti těm devítkám stál úplně face to face, ale by bitva myslím docela slušná, opět ukázka holdownu, využívání pancíře, opět docela slušní kredity, negoldil jsem, nebyla potřeba, druhý nejlepší na damage. Takže, tak, tak jo, takže tohle by teda byla recenze na stroj AMX M4 model 49 francouzskou osmičkou Heavenu za 12 500 goldů. Jestli se vyplatí investovat 12 500 goldů do tohoto stroje, za mě ne. Kdyby stál 8 9 000, možná i 10 000 goldů, bylo by to o něčem jiným, ale máte v těch tří léva za 7600, které je dle mýho názoru lepší, má lepší dělo, má sice horší DPM a je pohyblivý, ale jeho pancíř, Minimálně uh, pancíř jeho věže líp podrží, jste je schopni s ním sidescrapovat. Zase máte mnohem, mnohem výš vanu, nebo spíš mnohem výš week spot uh, na podvozku, takže těžší se s ním schovávat a slabší vrchní plát. Ale i tento stroj má něco do sebe. Uh, já bych tento stroj ohodnotil takovými sedmi um, až osmi body z deseti. Uh, stroj to určitě není marný a pokud máte volný tisíc goldů, určitě nějak extrémně ne neprohloupíte. Takže tak, takže já vám děkuji, že jste shledli toto video. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete ohnotit lajkem. Taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Uh, taky kliknout na zvoneček, kliknu tlačítko odebírat, aby vám přišla notifikace kdykoliv. Zapnu stream zde na Youtube a nebo nahodím nové video. Tak jo. Já, vám, já doufám, že vám tato retenze nějak pomohla v rozhodování, vo, jestli ten dostroj koupí nebo ne. Já jsem Xero, moc děkuji za sledování, mějte se hezky a ahoj.